Šufír, šaltýr, dřevěný bohatýr. Dýmu jak v pekle. To je vůně, jak na kovárně. Mám hustý olej. Uvidíš, co to ukáže, no. Ale podle mojí zkušenosti, co jsem kalíval, tak by to mělo být jakože... Dobré. Ruka se mě třepe, jak drozdový řiď. Tak. No, ani se to nedáří, jo. Pohoď na ten plech. Tak. Jaký to je rozměr? 63x5. 63? Mhm. 63x1,5. Tak je to napsané. No, proč já to nepřečtu. To je tam vyrazené. Ještě nabrousí to hotovo. Jdu pro ten přípravek.